Jsme ve válce, ať se nám to líbí nebo ne. A co se stane, když Ukrajina padne? Nám už teď naznačují ruské drony a stíhačky ve východní a severní Evropě. Někdo říká, že už třetí světová začala. Někdo ale stále nevěří, že moje rodné město pravidelně ničí ruské drony a rakety. Podporovat Ukrajinu dnes znamená šťastná budúcnosť pre celú Európu. Znamená to, že agresia a nespravedlivosť budú vždy slabšie než sloboda. Protože Ukrajina nebrání jen sebe, ale celou Evropu, včetně nás před Ruskem. Na začátku ruské invaze na Ukrajinu, bylo všem jasné, proč je třeba Ukrajinu podporovat. Rusko je teroristický stát, který je třeba zastavit. Všichni máme něco jako vnitřní smysl pro spravedlnost, který uráží, když se někde děje bezpráví. V tuhle chvíli se v Evropě nikde neděje větší bezpráví než násilí, které Rusko páchá na Ukrajině. V těchto volbách nejde o názorový střet mezi liberály, konzervativci či socialisty. Jde o jediné. Zda se do vlády dostanou proruské hlasy nebo ne. Ještě je čas stát na správné straně a nezvolit si kolaborantskou proruskou vládu, která tuhle zemi může stát víc, než si dokážeme možná někteří představit. Pojďme zvolit ty, kteří to myslí se svobodou a demokracií vážně. Pojďme zvolit ty, kteří nedovolí Rusku zničit Ukrajinu. Musíme volit svědomitě, protože naše rozhodnutí ovlivní nás všechny na dlouhá léta dopředu. Jestli Rusko umí něco dobře, tak to je propaganda, dezinformace a hybridní válka. Ve vašich rukou volit pro českou demokratickou, spolehlivou, spravedlivou, zkrátka důstojnou svých občanů vládu.